OK, takže ahoj, já jsem Rodné video a ano lidi, je tu nová sezona, tak jo, 3, 2, 1, OK, nice, tak jo, Metal Pass Promise, super, nice, tady XP bu, super, new item, tady doplně, super, úžasné, super, tady teda koupit Battle Pass, mají takhle, tak jo lidi, 3, 2, 1 a koupit, mám to lidi možná, jo, nice, super. Upgraded, úžasné, nabíhej prosím. Blbosti, ok, to je co, ten skin. To je ta, jak tady první, Catalyst, má tady docela dost těch stylů. Ok, nice. Co je ten její tady last styl? Ok, drift holka, super, nice. Ten skin jakože, není jakože úplně špatný podle mě. Jako asi jo, v pohodě podle mě. Jo, takový prostě má tady drift hezký docela. Ok, not bad podle mě. Podle mě to fakt jakože je not bad docela. Jasně, bílej drift, další drift prostě, chápu. Tady milion driftů, milion drifta lidi, super. A pak to je last drift, nice, super. Pak to je co, Rustler, super. Má tu pak i pár stylů. Ok. Normální Rustler, super, úžasný. To je ten čtvrtý z osmi. Jakože, ok. Taky bylo nějak, že ok skill docela. Docela jo. Tak co je dál? Tady je nějaký vrab špatný, Red Knight, ok, proč ne? Tady je první nějaký glider, ok, not bad, popcorn. Zajímavé, ale zajímavé. A kde půjdu doprava? Jak půjdu doprava? Je to tady, aha, super, nice. Boogie bomba, loading screen, nějaký knight. Ježišmarja, co je za emo, to je tralala. Asi co je v podělbené emo, tady je nějaký cosmic cleaver. OK, to je patřím dobře podle mě ten tady krumpáče. Tady je nic, V-Bucks samozřejmě. Tady je drift loading screen, OK. Tady je drift lighting. Tady je tady holka, sprayerka. Asi docela OK, bylo dneska jako, asi jakože not good, not bad, jako vidět co lidi prostě. Blbosti, tady je. OK, tady tohle emoty fakt parádní. Oh my god, ne. A je to emo taky parádní. Dál to je co? Tady je další glider nějaký zajímavý. Blbosti samozřejmě. Tady to je co? OK. Nějaký backblink. Tady je... OK. Blowing bubbles. Super emote. Jo. Tady je další skin. Tady ten Yonder ale lepší. Že prostě jakože takový jakože... No prostě ten první Yonder fakt byl hnusný, OK? Tady tam je Yonder prostě už je trošku lepší podle mě. Trošku. Tak je prostě jakože lepší Yonder, no. Asi proč ne? V-Bucksy, Fancy Flip. Zajímavé. Python je nějaký tady další Yonder. Bez masky. Python je celkem hezké, Python, jakože než lidi ne. Python Spark něco. Co to je? Travelser samozřejmě. A Python lidi je ta best věc. Python Sparkle skin. Python skin vypadá jakože hodně hezky. Oh, co to? Co to lidi se bylo za věc, počkejte, takhle. To je druhá věc, nebo co to bylo. Ne, počkejte lidi. Parito. WTF, to je dobrý celo. Ok, Battle lidi fakt je dobrý skin. Ona žena. Pada dokonce tady i nějaký tady ten backblink docela hezký. Ok, not bad. Tady je další Spark něco. Spark Supreme. Taková se byla už docela ošklivá, ale ok, not bad. Dál tu je double pumpa. Jo, je tady emo double pumpy. Super. Potom Python. Další skin. Python docela plně good glider. A Python lidi tady je Yonder Crown, tady s korunkou. Asi jakože docela ok skin. A tady je ten poslední skin. Tady tier 100. Tady ten Ultimate Knight. Ultimátní rytíř. A vypadá takový jakože asi ok. Jako asi prostě jakože not bad podle mě, not bad podle mě. Asi jako jo, tak je prostě jakože docela ok skin. Tak jo, pojďte nás tohle hezky a asi tam prostě uvidíme lidi, jak to dopadne. Uvidíme. Jinak lidi budou zlekal odběr určitě, tady třeba hype prostě hodně lajků pro nový díl třeba. Jo, takže prostě lekal odběr určitě od vás. Tak mě ještě follow mě na Instagram Admin Twitchi, normálně se jmenuji Ondry Games. Tak ještě samozřejmě použiju můj kód normálně Ondry official. A taky samozřejmě použiju ještě můj kód normálně Ondry. A samozřejmě použij umíku normálně
Ondrej, znamená Ono Doro Ipson Ipson. OK. Pak vypadá celkem zajímavě. By the way, lidi, FPSka. Mám RTXko. Co to udělal? Jo, aha, super. Mám lidi RTXko a mám docela blbě FPSka. OK, už ne, už to je v pohodě. Jsem právě v nějakém mraku. Od meteoritu. Který míří směrem sem. Tady něco je nahoře. Jak půjdu nahoru? Co tam lidi? Jak půjdu nahoru? Asi nějak. V tom lidi traileru to mířilo, ale na dusty, ta věc. Ne sem. Ten meteorit. Kde je chyba? OK, nevadí, v pohodě. To lidi FPSka, jak to už... Já se lidi nemůžu hýbat lidi. Mám lidi lag hry. Hej, chyba u mě nebo chyba u Epic Gamesu? Mám lidi lag hry, halo, mám lag hry. Network connection lost, ho, oh, nice. Dobře lidi, pak tady pokus 2, normálně půjdem hezky a uvidíme. Ty roboti lidi, jak tu padaj. Dejme normálně asi prostě pro ně, protože já si jakože prostě samozřejmě. Hej, what the fuck? Ty roboti prostě dělají co jakože. Halo? A co lidi, ten bootleg? Ta lidi koule ještě pořád prostě absolutně jakože nevybuchla. Přece, dívejte lidi. Lidi, hádejte, co se zase stalo. Už to víte? Jo? Vaškám vajíčko, vaškám space. A děje se úplně nic. Ano lidi, nefungují solo a ani duo. Ale lidi, možná fungují playgroundy, možná. Možná lidi, fakt jakože ano, tak uvidíme, uvidíme. Ten lidi robot, jdem tam lidi normálně. Jdem tam lidi. Proto je našeho hezkého robota. Robote, pojď ke mně. Pojďte se lidi, prvně jsem prvně. Tady do toho obřího asteroidu. Meteoritu, kažte. A tady každý vypadá, že možná asi bude něco možná. Kažte. Tak prostě jakže bliká ještě furt. OK, zajímavé. Uboj, lidi, tady je nějaká díra dovnitř. Cože? Oh nice. Not bad. Ty jumpy obří. Oh nice. A tady je co? Lidi, kam šel visitor? Pár lidí uvnitř. Má být visitor a někam zmizel. Lidi, kam zmizel visitor? WTF. O tom jmenová teorie. V pohodě, je to šlo nejvíc. Tady je plošel robot a tady ho nevidím. Vůbec. Oh, tady je! Aha lidi. Nice, super, ahoj robota. Dry. Jak to vypadá? Jako je pomalu docela. Wait lidi, what the fuck? Takže levím dupe. Pravý dělá co? Pravý dělá nic. Super, co dělá? Shiftem. To je charge. Aldi a jump a charge. OK. Jako, běhá třeba asi normálně jakože hráč, ale jump a charge, takhle. OK, to je dobrý boost lidi, to ne, že ne. Wait lidi. Aha. Cože? Wait, change seat. Okay, tady to lidi je, jeho je jedna věc, tady to je missile launcher, který prostě jakže se na sebe míří. Tak to bude game breaking lidi. To bude tak absolutně game breaking. OK, super. Lidi, to bude absolutně game breaking, vám říkám. Shield overcharge. Lidi, ono to lidi prostě nenormálně, prostě lidi dělá jako shieldy lepší. Za prostě materiál, dívejte lidi. Overcharge. Lidi, cože? OK. Super lidi, je to jako OP, to než ne. Tak jo, co to je dál? Pajdy, že jo, fakt to má nový, nebo jakože starý nový, jo. Jako, OK. Asi prostě jakože proč ne samozřejmě, proč ne, ale... Pahledí čára. Pahledí prostě čára tady, jak je. What the fuck? To je divný ta čára. Lidi, toto se kladí, je ta čára, what the fuck? OK, v pohodě. Teď potom lidi dál normálně, že jo, je tady normálně naše dosti starý. Asi prostě proč ne samozřejmě. A pak potom lidi je tady ta mrtvola. A pady ty falové věci. Jako lidi, upřímně, je to hodně, hodně rychlý prostě. S tím boostem a tady s tím. Jako docela jo.
Ubej, ubej, lidi. To mě traileru tam on vybuchl. A pady ještě ne. OK, zajímavé. Zajímavé velice. Tak jo, budu se odběr a pápa a čus.